Takže čau, vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude první pár ze hry Geometry Dash Metal Down. A no, je to mod prostě do Geometry Dash. Včera ten tier, který vyšel, nedává smysl, protože jsem tam neudělal ani jednu mapu. Jak jsem se tam brutálně nasal. Ale OK. Můžeme se pustit. Jo, vidíte, už jsem udělal 22%, protože jsem to předtím už dělal. Ale neuvědomil jsem si věc. Nenahrával jsem. Hra má někdy lagy. I na stránkách se stěžovali nějací lidi. A že jsou tady víc reklam než v obyčejným Geometry Dash. Já jsem si vypl reklam Wi-Fi. To je vikingská hudba. Ze začátku to zní nějaká ta... Jak se... No znáte ty kočovní vojáky, co měli ty meče, husary. A jak vikingská, pak je to úplně moderní. Dobrně! Ale tohle zní prostě jak někde... Slyšíte? A líbí se mi to hodně. A to má být cílem, že to má jako být slyšet jako nějaká ta husářská hudba, protože tady máme samý hrady. Takže je to Metal Down. Kurňa. Tohle mapu musíme dokončit. Jinak včera mi přibyl jeden další odběratel, co jsem rád. Je tady nás 6, ale mrzí mě jedna věc. Mám 6 odběratelů, ale z toho mě sledují jen 2 lidi. Prostě já podpořuje mě tam jedna holka a toho druhého nevím. Rozhodl jsem se, že ukončím, žádný tagy, vlogy nebudu dělat. Budu dělat jen let's playe z her. A já držím, kurva pičo, vole. Do piči, vole. Já se ještě hambím, jak nejsem slavnej. Ale nebojte se, Minecraft bude. Jo, Minecraft by jsem dal nějaký minihry. Třeba Bed Wars. To je moje nejoblíbenější minihra. Žádný nový informace teď nevím, co budu dělat s kanálem. Jo, kdybych byl nějaký slavnější, měl bych třeba 5-6 tisíc odběratel nebo tak bych se s váma setkával na Craftconech. Kurva, protože jsem taky fanoušek Minecraftu. Tohle bude znít jako kidská výmluva. Sorry, že mám tak kidský hlas, ale je to mikrofon na mobilu. Mě jinak bude 14. května a nemám žádný problémy s vírusem. Kurva, proč to tady říkám? Koho to má zajímat? No, do prdele. Ta hudba se mi líbí, tak bych si zkusil vygooglovat.
Tuhle mapu já musím dodělat, prostě to nejde, že ne. Oh. Flappy Bird mi to připomíná. Takhle, ale mezi věžičkama tady lítat, vole. Cihelnýma tam byly zelený. Já se bojím strašně mluvit, že spadnu. Nope, tohle už fakt? Ne. OK. Kurva, začíná mě to strát. Teď budu držet hubu a udělám to pro vás, ať se dostaneme do cíle. Ach jo. Ty vole. Já na tohle hru nejsem moc profík, vůbec ne. Dáme zkusit druhou mapu. No. Co je tohle? OK. Tuhle mapu jsem viděl v traileru. Sakra.
Tahle mapa mi jde líp než ta předtím. Nechci to zakřiknout. Wow. To mají hustý. A mají to pěkně udělaný, tohle mapu. Teď to dám. Tak dám. Teď to dám, teď co lidi věřím. Úplně na 100%. Můj mozek se zapojil. Všecko. Žíly, krev mi jede. A hovno. Teď už mi jedou i uši, všecko. To si děláš piču, to si děláš piču. Či to si děláš piču. Prosím, já chci udělat aspoň ten druhý level. Co to kurva je? Můj bože, můj bože. Oj! Ale by bylo pro tohle video všechno a myslím, že jsou tady ještě pak 2 mapy a pak to můžeme udělat, takže čau.